Jenom jestli mi nastavili to jeho držku, ale nevím. Bůlečka. Potom přišla ten Luktumano. Právě jako byl... A chtěl ti jako zbít, jo? Nebo jako, že nebo... Přišel jako... místo Michalaka, že prej jsem to přehnal, že prej jsem pičem jak Péro. A tom Omegle, když jsem jako masil ty lidi, to no, znáš. Jasný, no. Hádal jsem se s lidma, prostě jo. Tam bude mimo. Sponzorem tohoto videa je Leo Nano. I beznikotinové vapíky s fantastickou chutí. My děkujeme za sponzorství a vy si užijte dnešní video. Víš co? Tady má to? Pochopil to. To je první, vole, člověk, co? Já jsem viděl s Obeckou poslední váš podcast, dobrý. Takže ahoj, vítám vás u našeho... Ahoj. Slušný matroš. To tahá, ty vole. Ahoj, vítám vás u našeho dalšího podcastu na rovinu. Tom z Bindia, Caesar. Zdravíčko, zdravíčko. Jak se máš? Já sám skvěle, ve formě. Fakt? Jo tak. Kolik vážíš? 7,7, ale váhu mám hotovou, takže už to jenom piluju, rysuju. To už máš takhle hotovou váhu, jako dopředu. Háme to nakonec, Kleško, trošku posledná. Jo, tak jo, tak jo. Trošku, no, rozumím, rozumím. Řekni nám jako něco o sobě, co děláš ve volném čase a tak. No tak momentálně jako si věnu tomu MMA. Já jsem jako měl ten první zápas prostě a vlastně jsem hrál fotbal v té době, to je sportovec prostě od mala, tak jsem fotbal vlastně měnil za tenhle sport, MMA, mě to vlastně baví. Tak vlastně poslední dobou jsem vlastně začal pracovat, jakoby, víš, protože jsem dřív jako dělal jenom YouTube, brigádky do toho, prostě jsem se jako vložně flákal, a teď jsem jako začal jako na své pracovat, rozvíjet se, takže jsem se jako dostal k ČSOBčku jako obchodní zástupce, takže jsem začal pracovat, takže tak, no. A teď se jakoby trošku omezu a fokusuju spíš na ten zápas, no. A do ty práce to chodíš nějak pravidelně, nebo jak to máš? Bylo to jako, schůzky prostě, no. Takže se jakoby ty klienty... Nemáš to raný, že musíš chodit, já nevím, od pondělí do pátku, no. Je to právě flexibilita, která mě právě jakoby do toho pomáhá, takže si prostě dovolím klienta na určitý den, sejdu se s ním, obchodu a tak, je to myslím na pohodu, no. A ty streamuješ ještě do toho, že jo, vlastně pořád? Twitch, na Twitchi aktivně. Kolik tam máš lidí třeba? 100-200 průměr, no. Mám partnera, na YouTube mám něco okolo 70 000. Co jsi díval, no, čeho, to je dost. Tom točím Omegle, Fortnite, GTA roleplay. Omegle, víš? Omeglečko známe. Znáš, víš? Ano. problémový content, no. Přesně tak, no, je, no. Někdo zpeněžit moc. Fakt? Vůbec, no. Jako peníze z YouTube jako minimálně, no. Kolem to Omegle nic nevydělává. Prostě. A hlavně to, jako samozřejmě hodně lidí jako hejtí, že jo? Nebo jakože no, ne každý to pochopí, prostě ten content, že to je prostě prdel. Jako takový smysl. No jasně, no jasně, no. Málo kdo to chápe. Málo kdo to, nebo jako chápe, ne, málo kdo bych neřekl, jako chápou to lidi, ale je i hodně těch, co to prostě, no, najdou se prostě, co si myslí hnedka, no jasně. A ještě k ty práci to ČSOBčko, ty máš něco, nějakou školu vystudovanou, že zrovna tohle z toho? No jako já mám podnikání, jako na stavbu, ale tady to může dělat jakoby dokoliv, no. Ale je to prostě je to na živnost, jsi živnostní prostě a... Kolik je? Mě 23, hele. Vypadám jako třeba na 18, no. Na, to na. Na 15, jo. Ne, já bych je tak tipnul, tak jako kolem těch 22, 23. Jo, myslím, jako na našem věku, no. Jo. Něco takového bych tipnul. Našem, no. Našem. No, skoro, no. S kukama spíš. Jo. Takový strida mezi náma. Ale tak pořád. Je to pořád. A protože rodičů ještě nebo to máš? Ještě rodičů právě, no. Máme rodinný barák právě, jako u Kolína. Jo, takže tam máš prostě svoje nějaký patro, klídeček prostě, no, takovou, pohodku. No takový kumbálek. Kumbálek, takový, jo, jo, no. To je ideál. A nechci se přestěhovat do Prahy? To přemýšlím o tom, no. Tak zbyl Michalka a uvidíme, jak to půjde dál. Je to tak? No. Tak, ale k tomu MMA trénuješ v Kolíně? Jezdím do Poděbrad, hele. Mám tam fakt super trenéry. Mám Maxa Hanelgiče a toho Lukáše Blaška. Tak tam trénuje Kincel, ne? Jezdí tam občas, no. I ten, jak se jmenuje. Takový pleštoun, nevím, jak se jmenuje. To asi jedno. Jo, Muhammad Ali. No, tam ještě nebyl, ale... Muradov tam byl. To už je jiné, hodně. Ten je v Tajsku, vole. Jak to víš? Sleduju ho, vole. Za Lady Boy Mile. Máš nějakou babu? Ale babi není čas, hele. Protože fakt? Tréninky, fitko, hele. Vůbec se nestíháme. A píšou ti jako? Jako píšou, ale jako nestíháme jako tempo vůbec. Jako. A nemáš třeba prostě náladičku, že prostě popsat si občas. No, nějaký kardio si hodí občas, vidíte. No, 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 no. Poválet se trošku na zemi. To je jasný, jako to může být. Jako nebráním se to můžu. Ale jako vázat se, jako to určitě ne. Takže, jo, neměl jsem štěstí jako kluci, co letěli jako nějaký ostrov, že jo, se seznámit, že jo. No jasně, no. A nechtěl bys? No právě s tou Domčou, víš, jako má v plánu, víš, jako na dovolenou. Rozumím, rozumím, rozumím. Ona se cukala, víš, ale...
No počkej, ale tam to bylo takový trošku, tam to bylo trošku takový jako diskutabilní, ty jsi tam nějak, já nevím, jestli to jako, i třeba Honzi, jestli to pochopil. Myslím, to si myslím, že to tak bude hodně řešit, že jo, protože... Že jo, pochopil to prostě. Že jo, já si taky myslím, no, jakože... On začal říkat o penězích, jo. Nějaký útulek nebo nějakou nadaci, no, nevím. No, jakoby já doma prostě nemusím ho psát, tak jsem prostě chtěl ty peníze prostě přispět, protože vím, že on je Michal jako větší, tak prostě nechci se na to prostě vydělávat, jo, tak jsem prostě mi napadlo, že prostě dám do útulku ty peníze, když prohraju. Mm-hmm. Prostě když mi skoro nikdo nevěří, prostě tak velká šance, že prohraju, tak jsem navrhl, že to prostě dám do toho útulku, no. Mm-hmm. A on se to peníze potom přidal prostě a teď jsem to postavil pay-per-view, on prostě je zaprdaný, jako co vám k tomu řeknu, kluci, no. Mm-hmm. Prostě se tomu přidal trapně, nevím, no. Co poslal pay-per-view? No jako on se jako založil právě na kup pay-per-view, na to, že on ty peníze z toho pay-per-view dá taky do útulku, to tomu nevěřím, že jo. Prostě to tak to asi bude muset pak nějak dokázat. A, nebo máš nebo něco. Udělaný, máš, ne? No, ještě není, to je jako týden před zápasem právě to bude. Jo, a on se tam jako takovou kampaň se na to postavil, víš, jako hráč ty prostě. Mm-hmm. Jo, takhle. Ale počkej, to máš to, jak to máš to, to jak, jako, nic proti, jak to funguje, ale tam máš nějaký ten kód, ne? Na, máš nebo, kód, o tom nemluvíš. Máš to 5%, no. Jako odkaz prostě svůj vyloženě a když to ty lidi přes tebe koupí. Ne. Máš jako týden před zápasem. A on to taky nemá, že Honzi? Taky nemá. Ještě ne, ale už jako si to jakože promuje. Teď si to promuje, že jako přeze mě. Jako jo, takhle. Jo, prostě, okay. Já jsem prostě hodný, chci pomoct někomu, kdo potřebuje a prostě takhle k tomu. Jako. Takže ty bys to dal vyloženě celý, prostě bys to dal prostě komplet celý jako, na ty bejsky, jo. Když prostě prohrou, tak jako, je to sázka, je to pro ně motivace, že jo. On jako nemá co ztratit, co si budeme jako. Já jako, to neopak, já nemám co ztratit a on má co ztratit. No jasně. Prohraje taky v prdeli jako. Hele, a ty si dával i teď. Že je prdeli jako. Když prohraje, tak prostě to bude postura. Potupa prostě. To bude, no. Jakože... Bude. To je konečná jako pro ně jako. To je proč? Jako z jakého důvodu? Jako mu každý věří. No tak ale ty nejsi zase úplně nějaký, jakože bys byl nějaká... To je, já si myslím, že by to byla strašná kamarita. Stačí se podívat na kurzy a vidíš to jednoznačně asi. Jako jo, to jo, ale jakože by zase třeba Caesar byl úplně nějaká jako třasořitka, že by nemohl vyhrát, jako víš co, jakože kdybys byl nějaký fakt jako totální, když to řeknu, tak OK. A mně přijdeš jako, že jsi jako normální týpek, který proč by nemohl vyhrát, jakože, jako víš, že to je jako, jo, asi je favorit, on, no to je, to určitě, ale jakože to se bylo něco, jakože bys neměl v žádném případě šanci, to mě se jako, tak jako na kurz 6 se jako necítím, jako no, no, to mě, jako to je dost, no. Na kolik se cítíš třeba? Tak na kurz 2,5 max, jako jo. Jsem Norbertem, jako prostě, jako já jsem se poprvé popral jako s Norbertem, jako, já jsem se životě nepral, bez konfliktní. A předtím jsi trénoval na, jak dlouho na, na to to nedokážu vyslovit, vole. Norbert, vole. Na divný jméno. Ale měsíc a půl, no, jsem měl připravu. Okay, jsem měl 80 kg a potřeboval jsem 68, takže jsem šel 12-13 kg dolů. Široz docela, ne? Vy jste se domluvili na 68. Teď to samý jakoby s Michalkem, akorát naopak, no. On má 90, potřeboval 77. Ty vole, ale není moc vysoký, ne? On je tak o 5 cm větší, no. Ty vole, tož má 90 kg. Ty jsi na kolik? Já, jako před Norbertem, nebo? Ne, teďka před Michalkem jsem kolik? Měl jsem 70, no, takže já jsem... Ty jsi nabíral? Nabíral. Okay. Ty vole, ty jsi má tolik kilo, ale... A tak já mám kámo taky, já mám 100, ty vole. Ale ne, Honzi to... No. Jako velký, prostě. A on, no, on říkal, no. Že nabral dost, že netrénoval nějakou dobu, že něco... Prý roky mimo, proto no, právě jsem jako vyzval a jdu do něj, prostě. A jo, on i dál TikToky, jak vypadá, že no, začíná. Já neviděl jsem. Jo, Buldoček proti mě, prostě. Proto jsi teda ty jako mu začal říkat Buldoček, jo? Přesně, no. Tak jsi to jako vymyslel, tady to. Já cítím, že zraněnej právě a jdu ho popravit, no. Na ten konflikt nějaký mezi váma jako vznikl, jak? No vlastně po tom zápase s Norbertem jsme se bavili normálně, víš co. Jsme si řekli prostě v kleci o tom gala večeru, že prostě jako třeba ze srandy, no, nebo tak. Já to myslím třeba vážně, že jako když ho porazím Norberta, tak stáváme spolu. Jsem si podal ruku, řekl OK, tak po tom zápase, kdy jsem vyhrál, jsem ho prostě vyzval. I v té kleci po zápase jsem ho vyzval oficiálně, on to nepřijal. Vysmál jsem mi, že prostě dělal srandu. Jo, jsem ho byl osobně a teď máme prostě vyřezený účtinu. Takže mu to chci vrátit prostě. On tam říkal něco, že to nebylo předtím zajímavý. No jo, a... že jsem to prý vyhrotil a lidi to začali brát nebo co? Jo, že potřeboval nějaký ten hype kolem toho asi. To jsem tak jako. Takže... On má dobré čísla, já nevím, jaký má čísla on, vole. On jo, jo, tak na Instači má přes 200k, ne? Jo, má 200k. A Instači, jako... A tak jako... Já bych měl taky 200k, jako má na storičku, že? A jo, tak jako... A já mě to jako, že... jako vzal jako ten kluk. To ne. Tak jestli z toho TikToku hodně, tam má 800. Jo, tak na TikToku má, jo, na TikTok má velký vlastně. Jo, tam, jo, tam má třeba 700-800, bude mít. Přes 8. Jo, no. Přes 8, to už je taky. Tak jestli lidi z toho, To už je slušný, no. Já jsem se právě jakoby do nich pustil, čekal jsem, že dostanu jako bídu od lidí, jako co, že prostě je velký a jakoby jsem menší. Tak jako naopak, jako lidi mě třeba psá, že to je prostě dement, že mají stejný názor hoka, že to prostě je naigovaný prostě a čekal jsem to jako, že úplně jako lidi půjdou, no. Mm-hmm. A jako naopak, no. A když to jako trošku vyhrotil, jakože vyhrotil jsi to malinko i jako na sílu, ne? Asi jakože, aby to mělo
aby to mělo ten hype kolem toho, jsem, ne? Že třeba, musíš že jako. Že season není úplně typ, že by mu to nějak, že by to, že bys to dělal na sílu, ne? Nebo? No to ne, jako, zase úplně na sílu, ne. Ale tak jako, snažil ses, že jo, tak je, aby jako to mělo trošku nějaký, no jasně, no jasně, jasně. Ale, ne, vadí, to, ale jako vadí ti prostě, more. No jako to jasný, že jo. Mm-hmm. Jako vadí mi, jako. V čem ti třeba jakoby vadí, co bys jako řekl, jakože co ti na něm jako vadí, jako jeho osobnost, jak se chová, jak ne, se prezentuje, jako, nebo jakože. Já jako, ho jako znám, jako jsem ho poznal osobně, že jo, a prostě chová se úplně jinak, než vystupuje na sociálních sítích prostě. Prostě, jako když online prostě na webce, tak je slušnej, a mimo to je prostě chuligán prostě, no, nebo prostě normální klub prostě, ale přetvařuje se prostě k lidem prostě. Já si jako asi přiznám, že já s ním třeba úplně stejně jako s tebou vlastně žádný problém jako nemám. Mm-hmm. Taky na mě se nelíbilo, jak jedno, jak o tobě, jak sluk tomu vyzývali, jak řekli, že jste škoště. A nevím, no, koho vyzývali, tebe no, a nás dva právě. Nás dva. Jo, to byli my dva, jo. Za jo, vole. Nás dva, no. Za jo, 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 jo. No právě na každém to byl ty vlastně, a jo. Nás dva právě. Jo, oni vás řekli, že jste největší košťata, že vás tý dokleci. A já to pozapomněl, to byla stračka, vole. Ale pak přišli jako, a jakože docela to jako, ne. Jo. To bylo, kámo. Já tam byl toho. No, právě, jak to bylo? Jak to bylo, vole? No, to toho přece, já to zapomněl. Nejdřív jako jo, že ti to řekne klidně do očí, na rovinu, že seš koště, že si to o tebe myslí, ne, tohle. Ne, my tam byli. No, právě, že jo. Ne, myslím. Kámo, ne, to říkal, je u toho jídla, u toho jídla. Domluvit, kámo, volit jsem tam byl. Byl jsem tam. No tak jak to bylo, takže přišel tam a řekl ti. Ne, my tam stáli a byl před náma a byl úplně potichu, ne, vole, kdyby prostě, vole, no tak. Svetovaný, jako. Ne, no, ale počkej, nebylo to. Kámo, dobrý já do p***o. Ne, říkaj, počkej, no, to, jak dlouho, to bylo ten den, nebo to bylo třeba v jaký době? Že vím, že ten TikTok vyšel. Podle mě ten TikTok vyšel a třeba dva dny na to. Jo, okay. A stáli jsme tam. Kde? No, na tom klešku. Na tom klešku, no. Toho jídla. No. A on se do mě úplně z ničeho nic pustil. Ty koště, vole, já jsem ti říkal, seš koště. Nikdo zábavné, kdo tě nemá rád. Jsi ubojí koště a úplně mě, vole. Kdo? No Honzi úplně do mě, vole. A já. A jsi tam byl, ne? Byl, no. A já. Jakože takhle to úplně jako hnus, to jsi řekl jako hnusně trošku. Pak, no, řekl to ne, hnusně. On říkal, hele, jako by vole, on říkal, já ti to klidně řeknu na rovinu, vole, jako myslím si o tobě, že seš, vole, prostě koště, to si myslím. Ne, že tam byla i Natka u toho. No, však právě, no. Come on, to je můj příběh, vole. Okej, říkej. Půjde mi vám pil zbyl, půjde vám flusu, tak si jo, jo, to je pravda, no. Já jsem prděl. Ne, a půjde mi tak jako valil, vole, a já půjde jako město, jo, oka, oka. A pak odešel, jsme se tady lídlo, jsme se dívat, jsme zpátky. A nenom došel zase a omluvil se mi. No, víc to jsem chtěl říct, takže jako, že to se mi líbilo, že potom jako, jak, ale jako ty vole, nevím, teď jako se ho nechci vůbec zastávat, to vůbec jo. To bylo silné trošku. Ale přišlo no. Mi, že, no jasně, tak ale jakože, ani to, jak ti říkal, jako, najednou jsem to bylo taky divný, že ti řekl jako do očí, že jsi koště. Ne, ale to jako byl takový jako upřímný, právě byl upřímný, mi se líbilo, že jako byl upřímný, že ti to prostě řekl na rovinu, co si o tebe myslí. Ale bylo to takový, že bylo takový, že byl takový jakože vole. No trošku byl jako vyhrocený trošku, no. Buloček. A pak přišel jakože, že pohoda, i Luktuma potom jako přišel, že říkal jakože, jo, že to trošku vyhrotili, aby se něco dělo, že jo. Já jsem to zapomněl třeba. Pro content. No, pro content jako byl. Ale jasně, že, no. Že tomu rozumím. Jo, no. tomu rozumíme naprosto, ale že tě vyhrotí a pak se jde omluvit, ale víš. To je divný trochu. Tak jo, jasně no. Ale taky jenom jedno, já jsem to úplně zapomněl, vole. On právě byl ten TikTok, že jo, prostě, oni točili TikTok, že jo, nebo co to bylo, nebo jaké rozhovory tam byly právě na nás. Jo, to jsem viděl, no. Několikrát právě, no. Nás jako zmastil, já jsem pak hledal storyčko a pak mi reagoval Luktuma právě, no. Že něco, že to takhle prostě ne, to jako nebylo, nebo co, že vůbec nevím, jak to bylo a takovýhle. A co on dělá vůbec ten Luktuma teďka, vole? Jako čím se živí, to nevím, jako vyloženě, tak jako prostě, no. Prostě spolupráce, no. Že jo, TikToky, reklamy, no, si, to si většina tady peníze, hodíš reklamu. Tak to i Honzi, ne, to asi to sami dělají oba, že jo, nemají jako no. Práci vyloženě, stopro, no. To jsou prostě influenceři, no, rádo by ti tukeři prostě, no. Ne, jak si myslíte, dopadne ten zápas? No, bych to dal jako tříkolovou bitvu na body klidně, jako já si myslím, že Fizou budu mít na vrch, když jako ten první zápas jako to nevypadalo, ale jako já jsem se jako kluci před tím zápasem a třikrát. Máme zase v té kabině. Fakt? Totální problém, já tam vymaloval hajzli totálně. Jako přísám. To buď rád ne, že vole v té kabině. A to bylo jako, že jsi byl nemocný nebo z nervozity? No z nervozity, že jsem jako posral jako vážně, víc co, já jsem jako převážel, tak jsem to doháněl ten den před, jako jsem měl bagetéry různý, načosky, všechno jsem přežral dobytek a pak dojde ovoce, víš, ono se zkombinovalo, byl takový guláš potom. Jo, ti tam vykvasilo pěkně ty vole a čekám po sebe. To znám, vole, to pak si ti dáš prdela, v tě bolí, to je no, já jsem se bál, to tam jako nepustím jako na podlahu, v tý kleci.
se posral, kámo, v té kleci. To byl konec. To byl top. Trapasty, vole. To bylo top. Ty, jak ten, no, viděl jsi Novbyho, jak se zesral? Měl bys content, jo, ale. To jsem viděl, to je slušný průjem, ty vole. Bys měl ty takhle ty záda, kámo. A to ani moc neřešilo, jako bylo. No, docela to bylo jako na to, jaký to byl průser, jako v úzorách, tak to docela pak jako utichlo, no. Týden ban docela pořád. No, to je docela jako hodně na pohodu, ty vole. To docela bylo spohodně, no. No a teď jsem, že by se sestral a teď byste, vole, že ten rozečí, vole, když je nějaká trošku krev, tak to taky nechává, ne, jako, když no, není, když z něj úplně neleje. Jako z něj docela teklo, jako. Jako, měl třes mozku, myslím, že po zápase, no. Já měl žebro a mě trefil kolenem první kolo, takže já jsem byl úplně jako zničený, jako. Jo. Odstál jsem to nějak. A co se to znělo, jako, že jsi špatně dýchal, nebo? Nemám naražený žebro, jako měsíc, okay. Měsíc a půl potom po zápase jsem byl jako off. Žebra jsou tyhle hodně na dlouho, takže bolestivý, jak se každý pohyb. Pohyb to bolí jak svině, no, ty vole. Takže já jsem bez energie, prostě s žebrem, jsem to jako dočukal, no. Jo. A jako vyhrál jsem, takže nikdo se potom neptá, jak to dopadlo, veď mám 1-0. Teď mám zápas na 2-0, no. Na 2-0, no. Se líbí, a jak by to chtěl ukončit, vole? Jako je to jedno? Jako chcela překvapit, kluci, jako. Máme jako něco nachystaný, no? Jako máme něco, co nebude vůbec čekat, jako kluci. Ty to řekni, aby to vypípnem, vole. Jako mám jako taktiku. No ne, jako, počkej, řekni to a potom vypípnem. Jako on celou dobu sledoval moji první přípravu, jistě kluk tomu a tedy. Akorát, že teď jako mám Hoška, trenéra. Bečme jak Péro, vole. To bude mimo, vole. Hoška, to máš z tenis v Octagonu teď? No, Octagon, jen fighter, teď bude mít zápas, takže docela nabitý borec, no. Jo. A kdo jsi takový trenér? No ale on mi to dal v rámci Clashe, že vezmu jako sebou kleci a tedy. Reklama na YouTube video, takže mi to dělá jako free, no. To je dobrý. Že jsou kluky na free. To je good. Ty krása. Good. Ale minulou přípravu jsem kluci měl hodně drahou, no. Kolik? Fakt? To jsem jezdil jako za 5 kilo do Poděbrad jako s Maxem. Jako postoje. Co trénink to 5 kilo, ne? 5 kilo, no. Ty pič. Třeba 3 týdny, no. Takže jako mi to šlo třeba na 20k, no. Takže vlastně z toho, co jsi vlastně dostal, tak ti skoro jako nic nezbylo, dá se říct. Ale vidíš, že to nedělal pro prachy. Jasně, jasně, nedělal jsi to pro prachy. Jako s tím způsobem, jo. Já tam jako šel do toho Clashe prostě, abych se trošku jakoby pro sebe jiným světle, víš. Já jsem jako dřív, jako jsem na tom Omegle, víš, jsem jako masil ty lidi, to asi no, znáš. Jasně, prostě, no. Hádal jsem se s lidma prostě. Jo, jo, jo. A moc lidi to jako nebere, moc lidi to jako nepochopí tu srandu. Tak právě jsem chtěl jakoby. Ale jo, mě to baví třeba. Je zvládnu to. Extrémně to baví. Co bude zítra? Zítra je Before the Clash, co se stane? Velký věci. No, přemýšlím, jestli jako budu pokračovat do něj hrotit jako. A nebo to trošku jako teď uklidníš. Uvidíme, no. Jak se vyspím, hele. Nebo jestli mi nastavím to trošku, ale nevím. Bůlečka. Ne, počkej, já jsem... Mám si domču na klin, vole. Ne, já jsem měl to, jak jsi do něj válil na ty tiskovce, to bylo extrém, kámo. Já jsem říkal, ty krávo, ty vole. Jo, no. A už šlo vidět, že Honzi neměl co říct, neměl. On měl argumenty, on byl úplně mimo. Byl mimo. A on byl podle mě jakoby nějaký svetovaný, víš, protože tam koukal, potom jak jsem ho propleskl, tak bych chytal za ruku, byl jakoby na něčem asi jel, no. Něco asi bere, aby třeba zhubnul, nevím, co se používá, jo. Kluci. Mm-hmm. Nějaký látky. A byly tam potom i třeba nějaký jako hroty jako mimo tu tiskovku vyloženě? Jo, říkal jsem, že potom přišel ten Luk Tumano. Právě jako byl... A chtěl ti jako zbít, jo, nebo jako, že no, nebo... Přišel tak... místo Michalaka, že prej jsem to přehnal, že prej jsem... No, že mě prej venku zbije, no. A zbil? No nezbil, vyhrožoval a pak utek, no. Jo. To bylo okolo mě byli lidi, tak ho tam trošku uklidnili, jako jestli je normální a tak, jako přehnal to, no, asi v afektu. Jsou asi bez kamery, tak to chápu, no, jsou zastal, no. Jo, tak jasně, jo, to jo, jsou kamery. Ale jako myslím si, jako jsem zase tak jako něco hrozně neřekl, jako. Jako vyhrotil jsem mu, ale jako, že bych do něj jako jel jako vály, si jako nemyslím, ne. Že bych jako nějaký šmoc. Jako bude tam horší, ne. Jako ten večer, jako to si bude. No, no tak to určitě, to určitě, no. Jako jel si slušně, bylo to, proto, jako byl to solidní výstup. To bylo libový, ty vole, mě to extrémně bylo. Já bych tím pochylčoval asi, vole. Jo. Jo, jaký hroty. Když už to takhle začneš, tak asi bych to jako dojel do konce taky, no. Jako psal mi třeba 10-20 max jako lidí, že jsem to jako přenáhle jsem p***l, tak a to asi... A tak jako, tak to je vždycky, to je vždycky, každý na to má nějaký jako jiný pohled, no. Každý mám nějaký hejtra, kluci, ne, nebo? Nebo jsem jenom já mezi váma, ne? Máte taky hejtry, ne? Jo, ale mám hejtry. Kromě Davida máme všichni, jo, asi. Jo, každý má, to je úplně normální. Já mám jenom milovníky mého hlasu a mé poezie. Jo. A tvojich otázek občas. Ne, ale tak to má každý. Jako nikdy se nezalíbíš nikomu, jako všem, to prostě nejdete pít. Musíme prostě oprdele. Takhle, já mám tu komunitu, že prostě ty lidi od začátku prostě od té korony, co jsem jako začal jako tak lítat na Omegle. Ty jsi začal v té koroně? Jo, na koroně právě, no. Byly Omegle, pak online hodiny a pak Badu. Ale ty online hodiny, to jsem chcípal. Online hodiny to bylo dobrý, ale to Badu to bylo pruser, no. To jsem jako... Ty vole, jo, jsi... dělal i ty online hodiny z toho učitel. No, jasně, a já jsem zjistil přednedávno, že to byl on, kámo. Aha, kámo, to jsem řádil, no. Jako, bylo to docela prdelo. A nezostával ty kontakty jako na 3 hodiny? No, já jsem streamoval na Twitchi, jo. Myslím třeba 800 lidí na streamu v té době. Každý a to doma streamoval prostě... jsi už předtím nebo ne?
Jo, streamoval. Ale okay. Menším, já jsem dost, jako prošel dost banama, víš, já jsem docela smůlu měl. Jsem hodně banovaný prostě za kontroverzní prostě to věc, jak jsem byl banovaný právě, no. Ale to hodně byly jako super, no. Jako byly nějaký pokuty, že jo, a tak tomu patří. A to vůbec prostě. Nevím, to jsem třeba já neviděl, to jsem nezaregistroval, ty online hodiny. Jako co to bylo? No prostě... Já mám chodil na povědě. To byly online hodiny, no řekni to. Já jsem se přepojil do online hodiny a tam prostě byla normální výuka, že jo, se přeropis a já jsem se bál učitelku. No. Jsem se jako přestěhoval, že jsem žák. Třeba Tomáš 8B, já jsem jí bal. Já jsem to nějak pěstně, že to bylo, to bylo extra. To má, nevím, to má kolik, to má hrozně moc zhledu. No každý video přes 100k, že jo, ale dřív jako ten kanál, já jsem vydal video, no to za den 100k, a to mi jakoby strajkli. Protože malý kluk vyznal učitelce lásku, já jsem měl do videka a bylo to problémový. Ty vole. Že si normálně jako valil tu učitelku. No, tam bylo něco, že něco s dějepisem a rytíři meče, a jak jsi to říkal, kámo, úplně něco. Já jsem na to přednedávno díval, ty vole. Se klidně. A myslím, že to máš na TikToku zrovna toto, a to je Libový, kámo. Ale a vím, že tam to mě úplně valilo, ale se úplně snažila zjistit, jako, kdo to byl, že? A ty jsi teda jako od někoho z těch žáků třeba prostě dostal nějaký ten kód na tu, jo, na, prostě pozvali, link na to tě pozvali. A tam skočil a balil jsem jí. A ty holky úplně práskali, že? Vole. No to byly poslední potvory, jako. No. Ty vole, tak to je... Že jako po hodině půl do kabinetu, víš co? Jo. Byl po škole, tak on se mi sváděl a ona to brala, víš co? Ona se mu smála, ale ředitelka byla trošku proti, no. Trestní oznámení, víš? Fakt jo. Takhle jo. Fakt? To jsem byl na policii, jo, jednou. Hovno. Kecáj. Kámo, kolik takový dneska si nemůžeš udělat z ničeho už prdel, aby prostě to někdo nehrotil, ty vole. A jde budou strašně vážně prostě. No jasně, no. No počkej, co jsi řekli na tom policii? No že to je blbá sranda. Já jsem byl, myslím, že za prinku, ale jsem na jednou výslechu. Jsem volal někomu a... Já jsem dělal prankoly taky na streamech, jak svině. Na inzeráty jsem volal a všechno, ty vole, jsem si dělal prdel z lidí. No, a to největší prdel. Ale a taky mi vyhrožovali lidi i do toho telefonu, že vole, mě no. Udají na policii a to. A nikdy se jako teda nic nestalo. Ale hrozný. No počkej, můžeš to najít. Co ty jako říkalo? Spoustu videí. To bylo něco jako... To se na to podívám. Nějaký zákon se porušil, něco, občanství, něco. Nějaký zákonník. Občanství, byl z občanca, byl z občanka. No, že jsem jakoby před těma dětma jako strapnil, že jsem vyznal lásku. Ježiši. A to bylo jako celý, no. Nemáš, ne, nic toho neměl. No jako jenom pokutu jsem dostal, že jo. Napomenutí jako. Ty, no. Kolik pokuta? 3k, no, jsem platil. No, a to se dá ještě. A ty videa něco vydělali. Takže... No jasně, takže si byl pokutu musím. No, stál to za toho. A reklama taky dobrá, že jo. No jasně, no. Ty to jsem udělal vlog od policajtu. Já jsem vzal, myslím, že storičko jedno z těch poludů, jak jsem udělal. Co masakr. Tyva, a to je dobrý nápad, čovače, vidíš, to je dobrý content jak svině. To by mě třeba osobně hrozně bavilo, to je fakt dobrý. Musáš mě to. A to či měla, vole. Ten ty, kdyby si pak ještě natočil video, ale jako počítáš a to vědomu. Nějaký pamlosek potom. Pamlosek. Rozumím. Pamlosek? Ale dobrá kostička, bude to jako poznáš. Víš to? Pedigrí. A vláska? No jako, a mamina, to k tomu nevadí. No jasně, ten na streamu. Že ten mavár, že vole za mě ty vole jako se tím trošku teda schazuje, že depa. Teď to nazdílím, na TikToku to klidně nazdílím, vole. Protože dává to smysl vlastně, že s tím buldočkem, že když mu takhle říkáš, takže by